Vážení přátelé, vítám vás u druhé části studia politického islámu. Jako podklad pro toto studium nám opět poslouží literatura vydaná Centrem pro studium politického islámu. Budeme opět čerpat z knihy doktora Billa Warnera Samostudijní kurz politického islámu. Dnes si probereme druhou lekci nazvanou Mohamed. Ale předtím si dáme tu část první lekce pod názvem Úvod, kterou jste neměli díky poruše ve vysílání možnost slyšet minule. Nebudu začínat od začátku lekce nebo přesně v místech, kde vysílání skončilo, vrátím se jen o kousek zpět proto, aby byla zachována kontinuita textu, respektive myšlenky. Takže začínáme. Uvádím několik odkazů na Korán. Je dovoleno se káfirům vysmívat. Korán 83:34. Dnes však se káfirům posmívají ti, kdož věřili, že na pohovkách ležíce se rozhlížejí. Dostalo se káfirům odměny za to, co činili? Je dovoleno káfirům setnout hlavu. Korán 47:4. Když se na bojišti střetnete s káfiry, stínejte jim hlavy. Až je všechny zcela porazíte, zajměte vězně a pevně je spoutejte. Je dovoleno se proti káfirům spiknout. Korán 86:15. Tito lidé proti tobě, Mohamede, strojí spiknutí, však já rovněž chystám lest. Proto ke káfirům přistupuj s klidem a nenechej je chvíli tak. Je dovoleno káfiry zastrašovat. Korán 8:12. Ahle, Allah vnukl andělům, jsem s vámi, podpořte tedy ty, kdož uvěřili. Já vrhnu do srdcí káfirů hrůzu a vy jim usekejte hlavy i konečky prstů. Muslim není přítelem káfirů. Korán 3:28. Nechť věřící nepovažují káfiry za přátele místo ostatních věřících. Kdo tak učiní, nezíská Alláhovu ochranu a chránit může jen sám sebe. Alláh vás varuje, abyste z něj měli strach, protože každý se k němu dostane. Káfiři jsou zlí. Korán 23:97. Rci, pane můj, utíkám se k tobě před našeptáváním zlých káfirů a utíkám se k tobě, pane můj, před jejich blízkostí. Káfiři jsou v nemilosti. Korán 37:18. Odpověz. Zajisté a budete káfiři v nemilosti. Káfiři jsou prokletí. Korán 33:60. Prokleti budou káfiři, kdekoliv se octnou, budou zajati a bezohledně zabiti. Tak Alláh dosud nakládal se všemi ostatními a nenaleznete v Alláhových zvyklostech žádnou změnu. Káfiři a lid knihy. Muslimové o křesťanech a židech říkají, že jsou výjimeční. Jsou lidem knihy a bratry ve víře Abrahamově. Ale podle islámu jste křesťan jedině pokud věříte, že Ježíš byl Alláhovým prorokem. Žádná nejsvětější trojice neexistuje. Ježíš nebyl ukřižován ani znovu zkříšen, ale vrátí se, aby nastolil právo šaría. Abyste byli skutečným židem, musíte věřit, že Mohamed je posledním v linii židovských proroků. Tento verš je pozitivní. Korán 5:77. Řekněte, lidé knihy, nevykračujte za hranice pravdy vašeho náboženství a nenásledujte touhy těch, kteří již před vámi zbloudili a dali zbloudit mnoha jiným. Ti sami zbloudili z přímé cesty. Islámská doktrína je dualistická, takže existuje i opačný pohled. Níže uvádím poslední verš napsaný o lidu knihy, přičemž poslední verš ruší nebo nahrazuje verš dřívější. Tohle je konečné slovo.
Verš vyzývá muslimy k válce s lidem knihy, který nevěří v náboženství pravdy islám. Korán 9:29. Bojujte proti těm, kteří obdrželi písmo, židé a křesťané, ale nevěří v Aláha a v soudný den. Oni nezakazují to, co zakázal Aláh a jeho posel. Křesťané a židé neuctívají náboženství pravdy, dokud se nepodrobí a nezaplatí daň z hlavy, takzvaná džizia. Jsou se poníženi. Věta oni nezakazují to, znamená, neakceptují právo šaria, a věta, dokud se nepodrobí a nezaplatí daň z hlavy, znamená, dokud se nepodrobí právu šaria. Křesťané a židé, kteří nepřijímají Mohameda jako posledního proroka, jsou káfiři. Muslimové se modlí pětkrát denně a úvodní prosba vždy zahrnuje následující. Korán 1:7. Stezkou těch, jež zahrnul s milostí svou, a ne těch, na něž je rozhněván, tedy židé, ani těch, kdo v bludu jsou, to jest křesťané. Jazyk. Jelikož původní arabské slovo pro nevěřící je káfir, a tento výraz se objevuje i v Koránu a v právu šaria, pro přesnost se ho budu držet i tady. Je to jednoduché. Pokud nevěříte, že Mohamed byl Aláhův prorok, jste káfir. Politický islám. Jaký je rozdíl mezi náboženským a politickým islámem? Vzpomínáte si, co se stalo, když několik dánských umělců nakreslilo karikatury Mohameda? Následovaly týdny výtržnictví, vyhrožování, soudních pří, zabíjení, vražd a ničení ze strany muslimů. Jestliže muslimové chtějí respektovat Mohameda tím, že ho nikdy nekritizují, nežertují o něm a vnímají každé jeho slovo jako svatý vzor, je to náboženství. Ale pokud zastrašují káfiry, utlačují je a ubližují jim za to, že Mohameda nerespektují, je to politika. Když muslimové označují Mohameda za jediného proroka, jediného boha, je to náboženství. Ale když trvají na tom, že ho musí uctívat i káfiři, je to politika. Když se noviny a televize podvolily a karikatury nepublikovaly, jednalo se o reakci politickou, nikoli náboženskou. Vezměme si trilogii. Podrobná statistická analýza ukazuje, že přibližně 60% Koránu je politické povahy. Větší část Koránu se tedy týká toho, jak mají muslimové jednat s káfiry, ne jak by měli vést dobrý život. Méně než 40% Koránu se opravdu věnuje islámskému náboženství. Tohle je zásadní informace, neboť když začneme studovat Mohamedův život, také zjistíme, že jeho podstatná část je politická a ne náboženská. Politický islám je doktrína, která se vztahuje ke káfirům. Vztah islámu ke káfirům nemůže být náboženský, protože jakákoliv náboženská interakce s káfiry je muslimům přísně zakázána. Náboženství islámu chápeme jako požadavky, které islám klade na muslimy, aby se vyhnuli peklu a vstoupili do nebe. Nejenže trilogie prosazuje náboženskou nadřazenost muslimů nad káfiry. Káfiři půjdou do pekla, zatímco muslimové do nebe. Její doktrína vyžaduje, aby muslimové káfirům vládli ve všech politických i kulturních ohledech. Tato nadvláda je politická, nikoli náboženská. Islám je úspěšný především díky politice. Za 13 let v pozici náboženského vůdce obrátil Mohamed na svou víru 150 lidí. Když se stal politickým vůdcem a válečníkem, islám se prudce rozšířil a Mohamed se stal během 10 let králem Arábie. Síla tohoto kurzu spočívá v tom, že budete schopni odlišit
islámské náboženství od islámské politiky. Jako politický systém islám můžete kritizovat stejně jako komunismus nebo nacismus, stejně jako demokraty nebo republikány. Všechno jsou to jen politické systémy. Odmítnout politický systém je společensky přípustné. Tři pohledy na islám. Na islám je možné nahlížet třemi způsoby. Úhel pohledu závisí na tom, co si myslíte o Mohamedovi. Pokud věříte, že Mohamed je Alláhův prorok, pak jste věřící. Pokud tomu nevěříte, jste káfir. Třetí úhel pohledu se týká těch, kteří se islámu zastávají. Zastánci nevěří tomu, že Mohamed byl prorok, ale jsou vůči islámu tolerantní, aniž by o něm něco věděli. Zde je příklad těchto tří úhlů pohledu. V Medíně seděl Mohamed po boku své 12-leté manželky a celý den spolu sledovali, jak mečem stínají hlavy 800 židům. Židé byli popraveni, protože řekli, že Mohamed není Alláhův prorok. Muslimové pokládají smrt těchto židů za nezbytnou, protože popírat Mohamedovo proroctví bylo a dodnes zůstává urážkou islámu. Židé byli popraveni, protože takový je Alláhův trest. Káfiři tuto událost vnímají jako důkaz islámského násilí ve jménu džihádu a jako zlý čin. Zastánci říkají, že se jednalo o historickou událost, že všechny kultury se v minulosti dopustily násilí a že bychom nikoho neměli odsuzovat. Tito lidé nikdy nečetli žádný ze základních textů islámu, ale přesto o islámu mluví, jako by mu rozuměli. Podle různých úhlů pohledu bylo zabití 800 židů dokonalým svatým činem, tragédií, jen další historickou událostí v minulosti docházelo k horším věcem. Neexistuje správný pohled na islám, poněvadž tyto pohledy jsou neslučitelné. Tato kniha odráží úhel pohledu káfirů. Na vše v islámu pohlíží podle toho, jaký to má dopad na káfiry, nemuslimy. To také znamená, že náboženství zde nehraje velkou roli. Islám jako náboženství zajímá jen muslimy, ale politická stanoviska islámu mají vliv na všechny káfiry. Tato kniha se zabývá islámem jako politickým systémem, nikoli muslimy nebo jejich náboženstvím. Muslimové jsou lidé a jeden od druhého se liší. Náboženství je něco, co člověk následuje, aby mohl jít do ráje a vyhnout se peklu. Není užitečné ani nutné zabývat se islámem jako náboženstvím. O islámu musíme mluvit v politickém kontextu, protože se jedná o mocný a náročný politický systém. Muslimové. Když lidé slyší o islámu, potýkají se s následující otázkou. V práci nebo ve škole se setkali s muslimy a byli to příjemní lidé. Když o islámu slyší něco špatného, často si pomyslí. Ahmed takový není. A když je Ahmed tak milý, jak by něco tak strašného mohla být pravda? Za prvé, celý tento kurz je o islámu, nikoli o muslimech. Muslimové jsou lidé, zatímco islám je doktrína, ideologie. Než pochopíte, jak může být Ahmed tak milý, musíte nejdřív porozumět islámu jako celku. Islám je dualistická ideologie, vždy má dvě odpovědi. Existují totiž dva Korány a dva Mohamedové. Pokud pochopíte dualistickou podstatu islámu, pochopíte také, jak mohou lidé, kteří se označují za muslimy, vystupovat tak příjemně. Zároveň ale pochopíte, že tito lidé mají možnost morální volby, která pro vás není dostupná.
Tato práce je založena na faktech. Můžete se sami seznámit s doktrínou a vyvodit své vlastní závěry. Navíc už nikdy nebudete muset pokládat otázky ohledně islámu muslimům. Sami se stanete odborníky. Studium islámu, především pak politického islámu, je skutečně fascinující. Odkazy. Informace v této knize si můžete sami ověřit z jejich zdrojů za pomoci odkazů například Korán 12:45, odkazuje k 12. kapitole Sůře a Koránu 45. verši. Pravopis. Studiu islámu jsme zatím věnovali tak malou pozornost, že v češtině neexistuje žádný ustálený přepis vlastních arabských jmen, například Mohamed, Muhammad. Tím skončila první lekce a po kratičké pauze budeme pokračovat druhou lekcí, nazvanou Mohamed. Po pauze pokračujeme druhou lekcí, nazvanou Mohamed. Úvod. Když se řekne politický vůdce, možná vás napadnou jména jako Napoleon, Alexander Veliký nebo Cezar. Byli to velcí vojevůdci, ale Mohamedovi nesahají ani pokotníky, protože zatímco dnes nikdo nezabíjí ve jménu Napoleona nebo Cezara, není pochyb o tom, že Mohamedův dokonalý příklad má i v dnešní době na svědomí lidské životy. Jestliže znáte Mohameda, znáte také islám. Jestliže Mohameda neznáte, pak neznáte ani islám. Životním cílem každého muslima je napodobovat Mohameda do nejmenšího detailu. Mohamed vedl fascinující život. Byl obchodníkem, prorokem, politikem a válečníkem. Jeho největším vynálezem byl politický systém, pomocí něhož je možné donutit všechny ostatní, aby se podrobili. Než začneme studovat základy islámu, řekněme si něco o Mohamedovi. Mohamed je totiž zdrojem islámu a je důležitější než cokoliv jiného. Před příchodem Mohameda islám neexistoval a on sám sebe nazýval posledním z proroků. V jistém smyslu islám Mohamedem začíná a Mohamedem také končí. To, že je důležité studovat Mohamedův život, se objevuje v samotném Koránu. Na 91 místech se tam píše, že každá lidská bytost musí žít podle Mohamedova příkladu. Mohamed je věčným, dokonalým životním vzorem pro všechny lidi. O Mohamedovi toho víme opravdu hodně. Jeho životopis, síra, má přes 800 stran tištěných drobným písmem. A jako by to nestačilo, máme ještě takzvané Mohamedovy tradice, kterým se říká hadísi. Těch máme celé tisíce. O tomto muži toho víme hodně. Mohamedův význam. Mohamedův význam dokládá samo islámské náboženství. Většina káfirů si myslí, že se muslimem stanete tehdy, když začnete uctívat Boha Aláha, ale není tomu tak. Můžete uctívat Boha Aláha a přitom nemusíte být muslim. Muslimem se stanete tehdy, když začnete Aláha uctívat přesně tak, jak to dělal Mohamed. A my víme přesně, jak Mohamed svého Boha uctíval. Ještě více o Mohamedově významu svědčí skutečnost, že Korán neobsahuje dostatek informací k tomu, abyste mohli praktikovat islámské náboženství. V Koránu se například říká, že se máme modlit, ale není tam nic o tom, jak praktikovat islámskou modlitbu. Tato informace je obsažena v hadísech. Jak být správným muslimem, se do nejmenších detailů dozvíme z Mohamedova příkladu, nikoli z Koránu. Existuje 5 pilířů islámu, které si v následující lekci prostudujeme.
V Koránu ale není dostatek informací k tomu, abychom mohli praktikovat byť jen jediný z těchto pěti pilířů. Bez napodobování Mohameda není možné uctívat Boha islámským způsobem. Mohamedovo jednání je tak důležité, že má i své zvláštní jméno – Sunna, což znamená cesta. To Mohamed nám ukazuje, co je dobré a co špatné, jenomže koncept dobra a zla, jak jej z morálního hlediska chápeme my, se v islámu nepoužívá. Nahrazuje ho koncept toho, co je povolené a co je zakázané. Povolené je to, co Mohamed dělal. Zakázané je to, co říkal, že se dělat nemá, nebo to, co on sám nedělal. Mohamedova sunna tak předurčuje islám. Pokud chceme znát islám, musíme studovat informace o Mohamedovi. Jedním ze způsobů, jak to zjistit, jestli někdo zná islám, je to, jestli se zmíní o Mohamedovi nebo ne. Někdy narazíte na lidi, kteří chtějí islám vysvětlit na základě Koránu. V tom případě si můžete být jistí, že jste narazili na člověka, který islámu ve skutečnosti nerozumí, nebo je to podvodník. Korán k vysvětlení islámu ani zdaleka nestačí, protože je neúplný. Podívejme se na následující maličkost. Už jste někdy ve zprávách viděli nějakého islámského vůdce z Blízkého východu, který byl rozčlený a možná i křičel? Proč to dělají? Z jednoduchého důvodu. Mohamed se snadno rozčílil. Je to zaznamenáno v síře i v hadísech, takže když vidíte muslima, který se rychle rozčílí, jednoduše napodobuje Mohameda. Mohamed byl dokonalý otec, dokonalý manžel, vojenský a náboženský i politický vůdce. Neexistuje žádný aspekt života, včetně obchodu, kde by muslimové nehledali příklad v Mohamedovi. Mohamed je dokonalým muslimem. Není muslima, který by neznal Mohamedův život. Zvláštní ale je, že je tak málo káfirů, kteří o jeho životě něco vědí. Pokud začnete Mohamedův život studovat, možná se vám to bude zdát matoucí, protože se bude zdát, že existovaly dva velmi rozdílní Mohamedové. Mohamedův život. Pojďme si jeho život rychle shrnout. V dětství osiřel a později se stal obchodníkem. Vydával se s karavanami na obchodní cesty do Sýrie. Byl bohatý a vážený. Byl považován za člověka, který dovede urovnávat hádky a usmiřovat spory. Byl velmi pobožný a když překročil 40, začal se z náboženských důvodů stahovat do ústraní, opouštěl Meku a modlil se o samotě. Tehdy poprvé uslyšel hlas a měl vidění. Byl to hlas, který nikdo jiný nikdy neslyšel a vize, kterou nikdo jiný nikdy neviděl. Ale pro Mohameda měli velký význam a úplně změnili jeho život a vlastně i celou jeho osobnost. Poté, co poprvé uslyšel onen hlas a měl první vizi, se vrátil zpátky do Meky a začal lidem, nejprve přátelům a rodině, říkat, že byl vybrán jako posel jediného Boha. Později se tomuto Bohu začal říkat Alláh. Mohamed začal zavádět dva principy, které měly navždy změnit jeho samotného i celý svět. Prvním z principů bylo podřízení se. Mohamed prohlásil, že mu Bůh celého vesmíru přikázal, aby všem nařídil dělat přesně to, co jim řekne, a kdy jim to řekne. Že se jejich životy musí řídit jeho vzorem, jelikož on je dokonalým člověkem, tedy dokonalým vzorem. To v Mekce způsobilo neschody, protože kromě jiného obyvatelů Mekky řekl, že jejich předci zakoušejí pekelný oheň. Zároveň vytvořil druhý princip, který se nazývá dualismus.
vytvořil propast mezi těmi, kdo věří tomu, co říká, a těmi, kdo tomu nevěří. To bylo také velké rozdělení Koránu. Lidstvo bylo rozděleno na věřící a nevěřící, na muslimy a káfiry. Mohamed byl v prosazování svého poselství velmi agresivní, a to natolik, že rozhněval Mekánce. Proto se mu poté moc nedařilo a přestože následujících 13 let denně kázal, nepodařilo se mu získat mnoho následovníků. Byl svárlivý a působil potíže, ale obyvatelé Mekky s tím nemohli nic dělat, protože byl pod ochranou svého strýce, který měl v Mekce poměrně velký vliv. Později, když jeho ochránce zemřel, Mekkánci Mohamedovi řekli: musíš odejít, už tě máme pokrk. Způsobil si v naší komunitě rozkol, strádání a bolest. A tak se Mohamed odebral na sever do 150 kilometrů vzdáleného města zvaného Medína. Mohamed v Medíně. Mohamed se stal politikem a válečníkem a všechno se změnilo. Jako kazatel mnoho příznivců nezískal. Nyní však slavil obrovský úspěch díky novému konceptu, který vytvořil – džihádu. Džihád zcela změnil Mohameda i islám. Nyní se díky džihádu otevřela možnost pro islám získat peníze, spoustu peněz. Možnost, jak získat politickou moc. To nás přivádí k dalšímu prvku, který Mohamed zavedl – k dualismu. Existují totiž dva Mohamedové. Mohamed jako náboženský kazatel a Mohamed jako politik a válečník. Dualismus je jednou z věcí, které jsou v islámu matoucí. Vždycky káže dvě různá poselství, a to proto, že existují dva Mohamedové. Při čtení Koránu navíc zjistíte, že existují i dva Korány. Jeden Korán je náboženský, druhý je politický. Oba dohromady tvoří Korán, který vám nabídnou v knihkupectví. Jako náboženskému vůdci se Mohamedovi vůbec nedařilo, ale jako politik a válečník slavil ohromný úspěch. V posledních 9 letech svého života se průměrně každých 6 týdnů účastnil nějaké násilné události. Prostřednictvím tohoto neustálého válčení se stal prvním vládcem celé Arábie. Mohamed se svými sousedy moc nevycházel. Už jako náboženský vůdce byl hádavý a agresivní. Mekánci ho neměli rádi a říkali mu: i způsobil si v naší komunitě víc utrpení, než tu bylo kdykoliv předtím. Než se Mohamed stal muslimem, byl dobrým občanem. Jakmile se stal Alláhovým poslem, změnil se v agresivního souseda. Po odchodu do Medíny se jeho chování ještě zhoršilo. Uvedu příklad. Když se přestěhoval do Medíny, polovinu obyvatel tvořili Židé. Do 3 let po jeho příchodu byli všichni Židé z Medíny buď vyhnáni poté, co jim vzali všechny peníze, nebo byli zabiti či prodáni do otroctví. Po dobytí celé Medíny získal pojem agresivní soused úplně nový význam. I když jste žili 100 kilometrů daleko, Mohamed, po zuby ozbrojen, se jednoho dne objevil se svými vojáky a požadoval, abyste se podřídili Alláhovi. I poté, co ovládnul celou Arábii, byl Mohamed agresivním sousedem. Před svou smrtí vpadl na sever do Sýrie a dal se do boje s křesťany. Na smrtelné posteli prohlásil: ať v Arábii nezůstane ani jediný Žid nebo křesťan. Mohamed byl nejúspěšnějším vojevůdcem, jaký kdy žil. Stal se všemocným politickým vůdcem. V historii máme další příklady všemocných mužů, do jisté míry můžeme jejich moc měřit podle toho, kolik lidí kvůli nim zemřelo. Člověk, který v nám známé historii zabil nejvíce lidí, je Mao Tse-tung. Pokud je nám známo,
Čísla ukazují, že kvůli hladomoru, pronásledování a popravám byl Mao Tse-tung zodpovědný za smrt 40 milionů lidí. Teď se podívejme na Mohameda. Mohamed díky principu džihádu a výbojné politice způsobil smrt 270 milionů lidí. Celé to už trvá více než 1400 let. Mao zabil během svého života 40 milionů lidí. Ale pořád je to počet lidí, které Mao zabil, menší než počet lidí, kteří byli zavražděni kvůli Mohamedově příkladu. Osobnost. Mohamed byl velmi rozporuplnou osobností. Měl smysl pro humor, miloval děti. Plakal, když byl zabit jeho oblíbený bojovník. Zároveň to však byl muž s příjemným tichým hlasem, který se od srdce zasmál, když mu k nohám hodili hlavu jednoho z nepřátel. Byl dokonalým otrokářem. Ve skutečnosti byl prodej otroků jedním ze způsobů, jak financoval džihád. Otroky získával starodávným způsobem. Zabíjel jejich ochránce. Napadl kmen, zabíjel mužské příslušníky tak dlouho, než se vzdali, a pak dostali možnost konvertovat. Pokud tak neučinili, byli prodáni do otroctví. Ženy, děti, muži. Bylo to výhodné, džihád byl opravdu výnosný. Používal džihád k tomu, aby financoval další džihád. Mohamed objevil způsob, jak se mohou náboženství a politika vyplácet. Mohamed byl velmi netolerantní člověk. Tohle je zajímavé. Před Mohamedem byli Arabové známi svou náboženskou snášenlivostí. V Mekce, kde Mohamed poprvé získal moc, bylo ve skutečnosti více než 360 různých druhů náboženství. Než se objevil Mohamed, nepřišel nikdo kvůli svému náboženství k újmě. Mohamed Araby změnil z tolerantních na mimořádně nesnášenlivé. Arabové začali být netolerantní proto, že začali následovat Mohamedovu sunu. Pokud jde o Mohameda, bývá dnes zvykem, že o něm nikdo nemůže říct vtipy, aniž by to mělo hrozné následky. Často slýcháme vtipy o Ježíši, Noemovi, Adamovi, svatém Petru, Bohu, ale nikdy neslyšíme vtip o Mohamedovi. Možná si vzpomínáte na dánského autora komiksů, který uspořádal soutěž o nejlepší komiks s Mohamedem. Kvůli těmto komiksům umírali lidé, protože šlo o urážku islámu. O Mohamedovi nemůžete žertovat dokonce ani jedenkrát. V Pákistánu a dalších muslimských zemí hrozí za vtipy o Mohamedovi trest smrti. Ještě jeden Mohamedův rys nám pomáhá pochopit muslimy a islám. Mohamed nikdy nezapomněl na jakékoliv znevažování nebo urážku. Když se znovu vrátil do Mekky, tentokrát triumfálně po džihádu v Medíně, první věc, kterou udělal a která je esencí jeho osobnosti, bylo, že se pomodlil. Hned potom nechal zničit veškeré náboženské umění. Byly zničeny náboženské předměty všech 360 náboženství v Mekce. Mohamed pomáhal zakládat oheň a rozbíjel předměty. Dále pak vyhlásil trest smrti nad 5 různými lidmi, kteří ho kritizovali. Byli to intelektuálové, ne válečníci. O život například přišly 2 tanečnice. Co provedly? Byly autorkami satirické písně a básně, které Mohameda zesměšňovaly. Na urážku Mohamed nikdy nezapomínal. Stejně tak si islám dlouho pamatuje jakékoliv útrapy. Mohamed je i po 1400 letech stále tím nejběžnějším jménem ve světě. Dodnes je nejvlivnějším politikem a válečníkem, který kdy žil. Jako Aláhův posel, Mohamedův příklad utváří etiku, morálku, politiku a kulturu více než miliardy muslimů.
Jeho politika svého času způsobila vyhlazení poloviny křesťanů, hinduistů a buddhistů. Tím skončila lekce druhá, Mohamed. Dáme si opět kratičkou přestávku a pustíme se do třetí lekce, to jsou základy. Je po pauze a jdeme na lekci třetí, základy. Téměř všichni si myslí, že islám je náboženství, ale jak brzy zjistíte, náboženství je jen malá část islámu. Islám je celá civilizace. Je to kultura, právní systém, myšlenkový systém a etický systém. Islám je všezahrnující. Nejdůležitějším je, že islám je politická ideologie. Náboženství má druhořadý význam. Vychází z pěti pilířů. Politika vychází z šestého pilíře, džihádu. Islám rozděluje celý svět na věřící a káfiry. Když pochopíte, kdo je káfir, pochopíte celý politický islám. Pět pilířů. Islámské náboženství je jednoduché. Vychází z pěti pilířů. První z těchto pilířů říká, že není jiného boha než Aláha a že Mohamed je jeho prorokem. Pokud to řeknete arabsky před dalšími muslimy, stáváte se muslimem. Uznání Koránu a Sunny, tedy Mohamedova dokonalého příkladu, je ústředním aspektem islámu. Pokud chcete být muslimem, nestačí jenom Aláh, musíte mít dokonalý Mohamedův příklad. Druhým pilířem je dobročinnost. Zakát je dobročinná daň, jenže se liší od toho, co většinou z nás považujeme za dobročinnost. Muslimská charita je jen pro muslimy, není určena káfirům. A je tu i další rozdíl. Peníze, které jdou na islámskou charitu, mohou podporovat džihád. Mohou podporovat vznik džihádu a zejména jsou určeny na pomoc rodinným příslušníkům, těch, kteří zemřeli během džihádu. Dalším z pěti pilířů je modlitba. Muslimové jsou známí svým přístupem k modlitbě, kterou provádějí pětkrát denně, a to dokonce na veřejných místech. Pro modlení je tu pilíř jménem Hadžj, pouť do Mekky. Tu by měl vykonat každý muslim alespoň jednou za život, pokud si to může dovolit. Pátou náboženskou povinností je každoroční půst během měsíce Ramadánu. Půst pro muslimy znamená, že nesmí jíst a pít, dokud nezapadne slunce. V noci mohou jíst a pít, kolik chtějí. Džihád. Toto bylo pět náboženských pilířů. Následuje šestý pilíř, což je džihád. Bývá nazýván šestým pilířem islámu proto, že je stejně jako zbývajících pět pilířů povinný pro všechny muslimy bez výjimky. Všichni muslimové se musí džihádu účastnit. Později budeme džihádu věnovat celou lekci. Povinnost všech muslimů účastnit se džihádu ovšem neznamená, že se všichni účastní džihádu mečem. Džihád má různé formy a je možné ho realizovat mečem, ústy, perem či penězi. Ale víc si o tom povíme později. Džihád je zároveň náboženský a politický. Islám je primárně politická doktrína, nikoli náboženská. Korán například věnuje více pozornosti káfirům než věřícím. V 64% obsahu se Korán týká káfirů a pouze 36% Koránu je o islámu a muslimech. Jelikož Korán věnuje tolik prostoru káfirům, musíme se na toto téma nyní zaměřit. Káfiři. Muslimům je zakázáno účastnit se jakékoliv náboženství činnosti s káfiry. To znamená, že islám považuje káfiry za něco, co stojí mimo islám a má obsáhlé učení o tom, jak s káfiry jednat. Jako příklad politické povahy pojmu káfir
můžeme v Koránu najít řadu odkazů na peklo a na to, že káfiři patří do pekla. Káfiři však nejsou v pekle proto, že by provedli něco špatného z morálního hlediska, jako například krádeže nebo vraždu, ale jednoduše proto, že nevěří v Mohameda. A Mohamed je Alláhův prorok. Islámské peklo je tedy politické vězení pro intelektuální odpůrce. Další základní vlastností islámu je, že zde neexistuje zlaté pravidlo chování, to jest jednej s ostatními tak, jak chceš, aby jednali s tebou. Ve skutečnosti islám toto pravidlo popírá. V islámu neexistuje něco takového, jako je lidstvo. Místo toho se v islámu svět vždy rozděluje na káfiry a věřící. Lidstvo není nahlíženo jako jeden celek. Jakmile přijmete takové rozlišení, pak zaniká prostor pro takzvané zlaté pravidlo, protože zlaté pravidlo říká, že máte s ostatními jednat tak, jak chcete, aby oni jednali s vámi. A to znamená se všemi ostatními. Islám takhle nefunguje. Islám je místo toho založen na podrobení se a dualismu. Podrobení proto, že slovo islám znamená podřízení a všichni ostatní se musí islámu podřídit. To, že se druzí lidé musí podřídit islámu, je také politické prohlášení. Politickým aspektem podrobení je to, že se káfiři musí podřídit muslimům a islámu. Další princip, ze kterého islám vychází, je dualismus. Podrobněji to uvidíme, až si prostudujeme Korán. Ale dualismus jsme už viděli u Mohameda v Mekce a Mohameda v Medíně. Tito dva muži nebyli stejní. Politický islám. Islám je nejúspěšnější politický systém na povrchu zemském. Islám se 1400 let pomalu rozšiřoval. Pouze ve dvou případech v historii se musel stáhnout zpátky. Poprvé ve Španělsku v roce 1492 a podruhé ve východní Evropě roku 1683. Kromě těchto dvou případů se islám neustále rozpíná. Rozšiřuje se každým dnem. Jak zjistíme později, ve skutečnosti síla politického islámu v Evropě a ve Spojených státech den za dnem narůstá. Rádi si myslíme, že liberální demokracie je nejmocnější silou na celé planetě. Jenže liberální demokracie existuje teprve 200 let a je velmi obtížné ji zavádět, zatímco politický islám známe 1400 let a zavádí se snadno. A když už je jednou na nějakém místě, vždycky tam zůstane. Jakmile se nějaký národ stane islámským, může to změnit jenom síla zvenčí, jako tomu bylo ve Španělsku, když odtamtud vyhnali Maury. Jinak se v historii ještě nikdy nestalo, že by v nějaké islámské zemi došlo k revoluci. Revolucí máme na mysli odstranění islámu jako vedoucí politické síly, nikoli pouhou výměnu vládců. Politický islám je velmi efektivní. Za posledních více než 1400 let bylo díky džihádu zabito více než 270 milionů lidí. Islám je také velmi efektivní v obchodování s otroky. 1400 let dělal z káfirů otroky, a čeká nás celá lekce o tom, jak islám zotročoval Evropany, Afričany a Asiaty. Politický islám je nesmírně úspěšný politickou ideologií. Nemuslimové. Z celého světa je 20% islámských a zbylých 80% obývají káfiři. Je třeba si uvědomit, že kultura káfirů zahrnuje křesťany, židy, hinduisty, ateisty i buddhisty. Zahrnuje Číňany, Australany i Afričany. Zahrnuje animisty, kteří věří v existenci duchů a duší.
Káfiři jsou tedy všichni, kromě muslimů. A co je důležité? Káfiři musí pochopit, že islám nedělá sebemenší rozdíl v tom, jak přistupovat ke káfirovi, ať už je ateista, křesťan, žid nebo hinduista. Nijak je nerozlišuje. Například křesťané mezi sebou vidí velké rozdíly a stejně tak buddhisté, ale z hlediska islámu jsou všichni káfiři stejní. Popírají Mohameda. Popírají Mohamedovu sunu, tedy Mohamedovu cestu, a všichni káfiři popírají pravdu Koránu. Káfiři jsou všichni, kdo nevěří, že Mohamed je Alláhův prorok. Nevěřícím může být jenom žid nebo křesťan, proto je výraz nevěřící náboženský pojem. Další termín, který islám používá, je politeista, ten, kdo uznává vícero bohů. To je také náboženský pojem. Ateista je rovněž náboženský výraz. A poslední termín, který islám používá pro káfiry, je lid knihy. Tímto pojmem odkazuje ke křesťanům a židům. Tyto výrazy, pohan, nevěřící, politeista, ateista a lid knihy, jsou náboženské pojmy. A nezapomeňte, že tento kurz se vůbec nezabývá náboženstvím. Káfir je proto tím správným slovem, protože nevěřící je káfir. Politeista je káfir, pohan je káfir, ateista je káfir a lidé knihy jsou také káfiři. Proto budeme používat termín káfir. Podíváme se podrobněji na smrt 270 milionů káfirů za více než 1400 let džihádu. Jde o 60 milionů křesťanů, 80 milionů hinduistů, 10 milionů buddhistů a 120 milionů Afričanů různých náboženství. Káfiři mají jednu důležitou vlastnost, a to, že projevují malý zájem o to, aby se o islámu něco dozvěděli. V této edici se budeme zabývat tím, proč se káfiři nikdy nezmiňují o ublížení ze strany islámu, proč křesťanští káfiři nevědí, jak se Turecko a Egypt staly z křesťanských zemí islámskými, proč buddhisté nikdy nemluví o tom, že islám zabil 10 milionů buddhistů. Najde se pár hinduistů, kteří jsou ochotni diskutovat o likvidaci 80 milionů hinduistů, ale je jich málo. Jednou z věcí, kterými se budeme zabývat v tomto kurzu, je to, proč se káfiři bojí a děsí islámu natolik, že odmítají studovat své vlastní dějiny. Řekneme si, proč káfiři nikdy se nezmiňují o tom, že byl zotročen milion Evropanů. Celý tento kurz je o káfirech a islámu. Celý je o politické stránce islámu. Vzhledem k tomu, že islám je úplná civilizace, civilizaci káfirů nepotřebujeme. Úplná civilizace znamená, že je v ní obsažené všechno, co potřebuje. Islám vyhlazuje civilizaci káfirů. Jakmile islám získá v jakékoliv zemi politickou moc, původní kultura je zničena. Když dnes pojedete do Egypta, neuvidíte tam ani náznak původní koptské či křesťanské civilizace. Je pryč. Všechno, co s ní bylo spojené, zmizelo. Dokonce i křestní jména a názvy měst. Všechno se mění. Islám je úplná civilizace a proto pokud je nějaká země plně islamizovaná, nenajdete v ní žádné stopy po původní civilizaci. To je jeden ze znaků islámské politiky. Základem islámu je pět pilířů. Džihád, podrobení, dualismus a pojem káfir. Jakmile porozumíte těmto slovům, pochopíte, jak politický islám 1400 let ničil civilizace. Tím pro dnešek skončíme, skončili jsme lekcí třetí. Příští lekce bude pod názvem Džihád a bude to lekce čtvrtá.